Pan doktor Smíšek se věnuje dlouhodobě onkologicky nemocným dětem, pacientům. Pane doktore, už to tady dnes zaznělo v hale, já vás poprosím, abyste mi to ještě jednou řekl. Co bývá pro vyléčené pacienty nejtěžší při návratu po úspěšné léčbě? Chemoterapie, kterou pacienti musí podstoupit, je náročná, trvající několik měsíců a samozřejmě, že ten návrat do běžného života není jednoduchý. Ty děti jsou vytržené ze svých kolektivů, ze svých tříd, někdy cítí určitou odtažitost svého okolí, protože ty jejich kamarádi bývalí nevědí, jak se k němu mám chovat, na co se ho mám tam, na co nemůžu. A myslím, že tohle je pro ně problém. Ale jinak, pokud jsou plně uzdraveni, tak není v tom problém fyzicky, ale možná problém v tom zařazení se zpátky do svého kolektivu a do svého života. Co je z vaší zkušenosti tím, co vlastně v průběhu léčby, po čem se těm dětem nejvíce stýská? Tak těm dětem se nejvíc stýská po tom normálním životě v uvozovkách. My jim z důvodu rizika infekcí a komplikací zakazujeme návštěvy kolektivních zařízení, vlastně i kamarády jim hodně omezujeme návštěvy, rodiny mohou jenom velmi málo komunikovat se svými přáteli. A to je trápí. Je pravda, že v době dnešních sociálních sítí a médií je to někdy nahrazováno těmito způsoby, ale to jim chybí. A pak jim samozřejmě chybí volnost, svoboda. My je omezujeme, děláme jim různé nepříjemnosti, ale to k tomu bohužel patří. Dá se tedy říct, že vlastně vylečený puberťák prožívá podobné starosti nebo dokonce stejné starosti jako jeho vrstevníci? Myslím si, že vylečený puberťák určitě prožívá to samé, ale má k tomu tu historii a ten zážitek, který absolvoval. A někdy mi připadá, že ty děti přece jenom mají za sebou nějakou náročnou zkušenost, to jestli možná trochu víc váží života a mají trochu jiné životní hodnoty než ty ostatní jejich vrstevníci. Vídáme to na táboře, kam s nima jezdíme, kdy oni opravdu se k sobě chovají lépe a přátelštěji než třeba jiné děti. Co je z vaší zkušenosti takovým nejvíce vytouženým vánočním dárkem už vyléčeného pacienta? Na to je nesnadná odpověď, ale já myslím, že velká většina těch dětí by nejradši měli úplnou úzdravu, tedy zbavili se navždy té choroby a vedli normální, zdravý život běžného dítěte. Já vám moc děkuji za rozhovor. Já taky, děkuju.